Varuju vás, tohle se může stát vám. Jo, a Dominik je úchyl. Dobrý den. Nazdar. Máte barány? Za chvilku přijdu. Fajn. Dobrý den. Nazdar. Dobrý den. Nazdar! Si vás mohli byste to odložit na chvíli. Co chceš? Barány. Chvilku vydrž. Za chvilku mi přijede dodavatel. Běž tam! Se na to modlu. Zdrž mi ještě zákazníky. Nazdar! No, ty vole, nazdár, chlap. Tlustej, ty vole, podepíše to. Už nežer, prosím tě. Určitě. Hrozný. No, co chceš? No, vyklad se, ne? Mám to všechno. Jak něco nechal? Nemám ty banány. No, určitě. A nějaký kvítlík by byl? Všechno máme. Děkuji. Naschledanou. Dobré. Jaký batoník tady máte? Vydrž. Banány, vole. Já Co jsem na to? řadě. Vypadni! Problém? Ty si Já barány. tady první do prdele. Stoupíš Jo, si sem. vole. Ty si určitě sadě. Nechci problém, jo? Tady chyběl ještě nějaký ozupený tebe. Co to kurva tady je? Prosím vás. Co máš za problém? Tady bude jako nějaká bílka, kurva tamhle. Co mě to zajímá? Ale já už tady 10 minut stojím, 2 hodiny se tady zasranou vesnici, teď dělám 3 hodiny na strajkám a teď tady odkáží dobra. Pro je to možné? Komu to sereš, Co kurva? to se prosím tě, co se Já tady kupuju barány, ještě jsem neskončil. Buďte stichá. Ještě já jsem nekončil svou otázku. Neslyšel pána. Prosím vás. Dej mi to. Kolik to mama? 5, 6. 5, 6, dobře, ale to je 25. 25 korun. No, taky budejte. Ale denně 25 korun. No, co Bylo to pár tam, ne? A, stačí. Cože dostanu si nějaký ještě? Hnusná. Co myslíš, jako já nevím? Hej, hele, třeba takováhle. Taky takhle. Každý možná šla, hele. Ale můžu si to dám rukavice. Dobře, ne. Ona na sebe kusy máš, jo? To je dobrá. Jo. Tak tam děláte. Jsi tady vedla Dám si ty mandarinky. mandarinky. Prosím, daj to tam. Že mě něco ukradnete. Tak kolik? Hej, 5, 6. Ale nemáte někdo žáko? Tam. Ty vole. Se tady až to nechat, já se tak chci usnat. To je holka. Tady šla. Další prostě má. Fuj. Fuj. Pane, jak dlouho tady máte? Vypadají to takový prstivě. Co tě to zajímá? Naber si to. Kup si to a běž pryč, ne? Naschledanou, no. To stačí, co? Ještě jednu tam dám, to je to našel. A ten váš zákon je pěkná píči, ty vole. To Tady je si máš. zákon. Vem si ty banány a vypadni. Jo, mimochodem. Jak tady byl ten váš kolega? No já nevím, jestli mě zdá, ale měl vám dát nějaký šek. Co to něco nevíte. To je když tak na něj. Tady. Jo, super, super. Tak já si vezmu hledám. Ne, nevezmeš, dáš je peníze. Ten šek na přeci. Ne, dáš je peníze. Tak já nemám peníze, ale. Tady. Mi to podepíšeš. Napiš tam 25 korun. Ježišmarja. 25. Co, že to je na něho? Ne, napiš tam 25. A podpis. Tady se podepiš. Dobrý, stačí. Já jsem se naučil i podpis, víte? To je tak, kde si kdo se to. 20. Pojď sem! Pojď sem! Kaničo, halo! No, Slyšíš je? no. Teďka běžel nějaký zmrdí ven, chytě, prosím. Jo. Co se tady děje u vás? Ty zmrde!
Sráčové. Tady. To jsme si nakradli my. Tady máš ty sráče. Je to naše. To jsme si nakradli my. Tam běž tam. A jo, tam, vrať to. A podpis. Ten pláček taky. Všechno. Pláček taky. Já už si Kapes. Nahal ten pláček. Majstrek. ještě tady. Mobil taky zavolám rodičům. Ty máš? Já mobil. Dobrý. Mobil. Já jdu zdaleka, já mobil. Mobil. I padně. Ven! Ven! Má to tady zájitý. Protože tady prostě na mobilu, tak to má to zajištění. Třeba ten, jak se jmenoval, koníča, nebo jak to říkáte? Kanže. Kanže, jo. To je borec. Celé to Čeká před kránou vždycky já. já si říkám. Já jsem si měl taková náhodnička, že jsem zrovna odcházela, že jsem dát měl. Nechci pochybovat po vašich. On mi přines božíka. Čekal na druhého řidiče. Jo, jasně. Nazdar. Nazdar. A ponožko. Čorky! Ven! Máte 3 sekundy. Raz. Díky. Hojzla. Jak říkám, mám to tady nabít, teda, no. Na. Já obdivuju, Všem venku řekni, že je zavřeno. obdivuju těch chlapků, jako, že jako se všechno tady tu cibuli ještě ukradli, jo. Ven. No jasně, já vím, že tam je ven, no. Jsou venku. Ven. Jo. Jo. Sráči. Dobře, jo. Dej to sem. Ježiši, kde se to udělalo? A ven. Ven. Pardon. Hajzor. Kančo. Okamžitě přijď. Kančo, okamžitě přijď. Ano, strejdo. Kam vzal ty sráče? Jsem mi nakoupal, až se jdu za maminkou velice. Dobře. Už Matěj bouchnul ještě. Tam zavřít a tam suši a Jo. Zítra tě zavolám, potřebuji další zboží. Jo, jasně. Čau. Nazdar.